Ah, si siete. No tak já tady kvůli svečně začnu znova teda. Začnu pomalej, poněvadž to tempo, že vysvětlete. Že má snahu pár nechat plek na silence, s tím už jsem smířen, ale furt nechápu ty mladé vlastence. Zákovy vysížen, pokud si dobře vzpomínám ze školní lavice, tak šli ostře proti nám zdvižené pravice. Je smutné viny vlasti synu, že nemáš ani šajna o zákeřnosti plynu a bezmoci Gerštajna. Viděl jsem míšence u telefonní budky, čuchal k modlici, a jak mu nevadí rasové předsudky. Ať jo psíci, pražský krysařík se vyspí v jedné koli, s německou dobou v útulku v Praze troj. Neřeší původ ani jinou barvu srsti, vem si příklad a rozum do hrsti. Děkuji, že ještě jen celé. Ale děkuji moc. Takže můžu klidně začít znovu, ale bylo by to delší. Ale to už jestli bude poslední slovo. Až budeš příště s kámošema do ulice, burcovat čistce, vemte si lopaty, smetáky a hadice. Prospějte více, a nebo jestli to má všechno jiný důvod, já nevím třeba, že chceš ohromovat slečny, zorganizuj valentický průvod, neboj se být chvíli užitečný. Děkujeme vám. Tomáš Kus, děkuji vám.